ukážeme další indikátor, tentokrát oscilátor, a to je Commodity Channel Index. Ačkoliv už z názvu mám trošku připadá, že je použitelný na commodity, což není tak pravda. Tento indikátor vymyslel Donald Lambert v roce 1980, přestože ho původní použití je na komoditách. Principem je samozřejmě překoupenost, přeprodanost a na základě tady toho indikovat, v jakém směru by měl daná kryptoměna se vydat v našem použití. Pojďme teda na Commodity Channel Index. Kliknete se na indikátory a hledáme Commodity Channel Index. Máme ho tady hned na začátku. Klikneme, máme ho tady dole. Vidíte, že ta amplituda je velmi rozkmitaná, to znamená perioda velmi rychlá, 20 na kryptoměnách. Víte sami, že to je zkrátka trošku vraženější. Tak, jak si to můžeme nastavit? Osobně bych využil dvě nastavení. První z nich, klikneme si zase na to kolečko, jsou ty úrovně. To znamená, teď máme nastavení 100 a minus 100, což si myslím, že na kryptoměny je velmi málo. Takže osobně bych použil 200 a 200. Teď se vám to rozšíří. To znamená, že v úrovních 200 až minus 200 je takzvaný běžný pásmo a pod minus 200 a nad 200 je takzvaný extrémní pásmo, který nás bude zajímat. V momentě, kdy se Commodity Channel Index nachází v daném pásmu, tak je všechno v pořádku a nás zajímají tyhle ty výstřelky nahoru. Já trošku zpomalím tu periodu, přece jenom 20 je velmi rychlá. Dám tam 60, což nám to trochu vyhladí. Tak, v tuto chvíli už je to samozřejmě hezčí a já vám ukážu i použití právě Commodity Channel Indexu, který mám poměrně v oblibě, přestože indikátory nepoužívám, tak Commodity Channel Index je jeden z mála z těch, po kterých šáhnu v rámci nějakého extrémního překoupení, přeprodání. Tak, to, co nás zajímá v tuto chvíli, jsou ty výstřelky nahoru, takzvaně nad naše úrovně. A existují dvě použití, respektive dvě poučky. Pak se podíváme ještě na tu jednu bonusovou. A co nám tady ty dvě poučky říkají? První poučka je, znamená, že pokud ten trh protne tu extrémní hodnotu 200 směrem vzhůru, tak znamená, že bude pokračovat s pohybem nahoru. Jo, trošku mi to přijde nelogický, ale vím, že to někteří ve své strategii používají, to znamená, tady to máme protlý nahoru a tady v tom momentě by trh měl nabírat na růstových otáčkách. Na to nedává trošku smysl, někteří to používají, jsem viděl publikace, které používají tento systém, a je potřeba samozřejmě potom to trošku klesne, jo, ten trend bude pokračovat. V rámci jakoby toho protnutí, že pokračuje trend. Osobně tohle vůbec nepoužívám a neosvědčilo se mi to. Jo, to stejně máte na druhou stranu, pokud se tady dostaneme ven, tak by trh ten trend po nějaký korekci měl pokračovat dolů. A tenhle ten systém osobně nepoužívám, nevyhovuje mi a myslím si, že ani plno z vás ho používat nebude, ale bylo potřeba ho zmínit, abyste si uvědomili vůbec celou tu situaci, jak to funguje. A to, co budete používat, nebo pokud budete používat Commodity Channel Index, tak určitě budete používat extrémní překoupení jako možnost prodeje. My si tady potřeba ukázat jednu věc, já to tady trošku přiblížím. V momentě, kdy to vystřelí nahoru, byste měli mít na pozoru. Byste měli být na pozoru a měli byste tam mít alert v tuto chvíli. Ale váš vstup začíná až v momentě, kdy to překonáme zpátky. To znamená, pokud tady trh vystřelil, to znamená, někde tady trh vystřelil nahoru a tady v tom momentě se vrací zpátky. Jo, vidíme to. Tak tady v tom protnutí byste měli řešit prodejní příkazy. Až v momentě, kdy ten trh protne tu čárkovanou směrem dolů. Jo, to znamená, v tuto chvíli vystřel nahoru, vy byste měli mít alert, že trh je překoupený. V momentě, kdy to spadne dolů přes tu čárkovanou, tak máte vstup. Jo, tohle jsou vstupy směrem dolů. Tak, tohle je možnost použití Commodity Channel Indexu, když to projedeme znova, abstrahujeme od těch mini, tak máme to stejnou situaci. Jo, tady to bylo vystřelené nahoru a v tuto chvíli se to vrací zpátky, to znamená někde tady byste měli mít vstupy do směrem dolů, nebo výstupy, to je jedno. Jo, to stejná situace tady, už by se to tady mělo otáčet směrem nahoru.
Jo, chápeme to, je to jednoduchý systém. Je potřeba si pohrát s vyladěním toho commodity channel indexu a té periody. Opravdu zase opět, nemyslím si, že na kryptoměnách, jelikož jsou velmi volatilní, tak existuje jedna správná perioda. Je to pro mě složitý a musíte si to nastavit na každou kryptoměnu zvlášť. Já tam schválně dám nižší časový rámec, máme hodinový graf, kde vidíte zase opět, že to bude velmi rozkmitaný. Jo, zase je potřeba to potom vzít a zase to nastavit. Já si tady třeba 100, ale už se dostáváme do velkých extrémů. Jo, zase je potřeba s tím takhle se naučit pracovat. A někdy ten commodity channel index může být velmi rychlej. To je právě ta nevýhoda, když máte velmi, tím, že to je oscilátor, který pracuje se změny a vlastně rychlosti trhu, tak se dostanete do situace, kdy malý pohyb vám se střelí prostě úplně do extrému. A tím pádem začnete mít falešný jakoby vstupy a výstupy. Je potřeba si na to dát pozor a promyslet použití oscilátorů, jestli na kryptoměnách má smysl. Každopádně určitě smysl mít bude, ale musíte opravdu kvalitně vyhladit tu křivku tak, aby nedávala tolik falešných výstupů právě při velké změně rychlosti pohybu. A ukážeme si ještě jedno nastavení, které se spíš používá, nebo spíš používá, je novodobý. A já to hodím zpátky na tu 60, dám tam zpátky 4-hodinový graf. A ten systém se jmenuje divergence. Divergence, laicky řečeno, je nesoulad mezi cenou a indikátorem. Dávám jednoduchý příklad, který jsem si všiml, že tady vidím. Tady máte cenu nahoře, tady máte indikátor. Cena roste, ale cena vytvoří nový vrchol a indikátor nikoliv. Jo, indikátor, nevím, jestli to tady správně chytím, ale doufám, že jo. Indikátor vám neudělá nový vrchol. No zkrátka, cena vám udělá nový vrchol, indikátor ne. Tomu se říká divergence. A je to velmi silný pattern pro klesání. Jo, ukážeme si další příklad, jestli ho tady najdeme. Jo, vždycky to musí být opačně. To znamená, že ta divergence při tom růstu, tak ten indikátor musí klesat. Jo, roste cena, indikátor klesá. Jo, tady to máte prakticky to stejné. Cena klesá, indikátor nikoliv. Jo, to naznačuje zkrátka změnu trendu. Tady ty situace se často používají aktuálně u oscilátorů a myslím si, že tady to použití má svoje místo právě v kryptoměnách a měli byste si ho určitě vyzkoušet. Díky za pozornost, mějte se, zatím ahoj.